Tak jo, tohle z vás asi nikdo nečekal, ale uděláme si los do Quickly klasickým způsobem. Tady mám hrneček na kafe, vevnitř jsou lístky, na nich jsou napsané jména 15, co jsme přijali do téhle ligy. A klasicky si vylosujeme pořadí na draft, takže ten, koho teď vylosuje první, bude vybírat jako první. Vždycky to ukážu tady na webku, aby to každý viděl a nikdo nemohl říct, že jsme podváděli při výběru. Takže zamícháme. Začneme. Teď nic nemůžu vidět. Rozbalíme si první jméno, takže první bude vybírat Xarot. Druhý Giardino. Jako třetí Chemos. Čtvrtý Elboro. Pátý Kotev, tak třeba na něj ten Lyon vyjde. Šestý bude Sten. Aspoň při výběru teda, vidíme jak na konci ligy. Sedmý vybírá Střík. Osmý Sifo. Devátý Zajo. Desátý Extazy. Nejde. Medvěd na dalším místě, to je 11. Dvanáctý Dave. To byl na 13. místě, tu je nám poslední dva. Jirkás a teď nevím, kdo byl poslední, já si nevybavuju. A Černý Petr padl na Danilo, sice se přihlásil jako první, ale vybírá jako poslední, má smůlu. Takže tady výslední pořadí. Pro překontrolování. Tak já se sám loučím, snad soutěž bude probíhat. Cajku.